Ahoj, milé ženy, moc vás zdravím. Dnes pro vás mám ťukání na téma únavy. Možná jste v noci nespali dobře, nebo několik nocí se vám nespalo dobře, budili vás zvuky, nemohli jste usnout, hlava pracovala, tak pojďme si to vyťukat. Nemůžeme změnit úplně, co se stalo minulou noc nebo předchozí noci, ale můžeme se trošku sklidnit a dopřát si větší pohodu dneska během dne. Poprosím tě, začni ťukat se mnou takhle na hranu ruky. Ťukej a opakuj po mně. I přesto, že jsem unavená, mám se ráda a přijímám se. I přesto, že se mi nespalo dobře, mám se ráda a přijímám se. I přesto, že jsem si dnešní noc představovala jinak, chtěla jsem se pořádně vyspat, a ono se to nepovedlo. Mám se ráda a přijímám se. Nahoře na hlavě. Jsem unavená nad okem. Tahle únava vedle oka. Chce se mi spát pod okem. V noci jsem se nevyspala. Pod nosem. Buď mě něco vzbudilo na bradě, nebo jsem nemohla usnout na klíční kosti, nebo jsem šla spát pozdě pod podpažním, nebo jsem musela příliš brzy vstát. Ať jsou důvody jakékoliv, teď tady sedím, ťukám, možná mám před sebou šálek kafe a přemýšlím, že bych nejradši jenom spala. Minulá noc se mi úplně nepovedla. Neproběhla podle mých představ. Ale tím, že se na sebe budu zlobit, že jsem se nevyspala, ten spánek nedoženu. Kéž bych měla čarovné hodinky jako Hermiona v Harrym Potterovi. Kéž bych mohla několikrát otočit ručičky času a vrátit se do včerejšího večera. A spánek napravit. A i přesto, že tyhle hodinky nejspíš nemám, mám se ráda a přijímám se. Pokud nemohu zpátky do postele a deficit spánku dohnat, třeba teď mám jiné povinnosti,
tak existují jiné způsoby, jak se mohu podpořit. Mohu dnes zvolit pomalejší tempo, zhluboka dýchat, dát si něco dobrého k pití, k jídlu, doplnit si energii. Mohu poslouchat své tělo a dopřát si, co potřebuje. A otevírám se možnosti, že si dnešní den užiju, jak nejlépe to půjde. A dnes večer si připravím všechno tak, aby se mi dobře usnulo, aby v klidu spala. A ráno se probudila svěží a plná energie. Já sama vím nejlíp, jak se mohu podpořit, aby se mi dobře spalo. Mohu vypnout obrazovky a mobil 2 hodiny před spánkem. Mohu si vypsat do deníku, co jsem zažila. Mohu si zameditovat nebo si před spaním ťukat. Propouštím potřebu se na sebe zlobit za to, že jsem dobře nespala, a dovoluji si to dnes večer udělat lépe. Hluboký nádech, hluboký výdech. Přeji ti krásný den a pokud si ťukání použila těsně před spaním, tak i krásnou noc. Měj se hezky a ahoj.